Vítejte zpátky u Xenonautů. Minule jsem zjistil botu, že jsem postavil dva store roomy místo dvou missile baterií. Takže teďko si loadnu okamžik hned po té misi, co jsem minule dohrál. A tady v Ázii Ačka, Ázie je v pořádku, Severní Amerika není v pořádku, je to tak? Je to tak. A dokonce to vypadá, že to je hned první. Jo, ty jo, tak to je dobrý, tak to jsem. To asi budu mít ztrátu. Teďka je otázka. Jestli já tady chci ty store roomy mít připravený, nebo ne. Každopádně určitě přidám missile battery. Kam je dáme? Takhle. Dáme je sem. A teďka je otázka, jestli já tam potřebuju store room. Na co by mi to teoreticky mohlo být dobrý? Asi tak na to, že by toto byla výrobní základna. Že bych tady měl pracanty a hromadu dílen. Kdyby se to nevešlo do té první základny. Já s tím zatím nepočítám, já tohle zruším. Můžu zbrat tohle, nemůžu. Jsem jenom vyzkoušel, jsem čekal, že to nepůjde. Tak, tohle. No. Teď to uložíme. Uložíme to jako... jako XCOM 2. A to by mělo být snad v pořádku. Co jsem tam minule dělal ještě? Dělal jsem něco. Podíval jsem se na výzkum, to je jenom good. Tady se mi vyrábí jeden Wolf Battle Armor. Ja. Kde to je? Jo, tady to je. No. Ale obávám se, co to je medium, jo, tak nemám šanci, bohužel nemám šanci, nedá se nic dělat. Hele. Tenhle ten prevít navíc má ještě tolik benzínu, že nám doletí. Save game. Jenom XCOM 3, já předpokládám, že to bude tak, že on vzletí a já se vrátím, nebo něco takového. Myslím si, že je tak nepravděpodobný. Že by to vyšlo. Právě, tady měl sestřel. Takže to určitě nechci. Chci load game. To jsem jenom vyzkoušel, vůbec jsem to nechtěl udělat. Alalalalala, ty. Vrať si do základny. Vlastně, že to je úplně nesmysl. Jo, on tady totiž možná může dělat terror site, co? A nebo základnu možná ufonskou. Co ty, doletí tam někdo? Doletí tam Foxtrot, který to ale sám rozhodně nesestřelí. Ty, už tam doletí někdo? Pořád ne, já bych tam potřeboval ty kondoři, aby tam doletěli. Ještě máme dlouhý retrieving. A zmizel. A jak to vypadá na vybavení? Jak jsou živí? 90, 95, to je úplně v pohodě. No, a otázka je... jestli má smysl zlepšovat i další vojáčky nebo ne. Nejspíš bude mít smysl zlepšovat vojáčky, až tam budu mít lidi prakticky vymaxovaný. Myslím si, že... nějaký ten člověk, co měl těžký zbraně. Ty... tebe podle mě musím změnit. Ty, to je... ani ne sniper, ty jo. Já z něj udělám asi asaulťáka. Buď riflemana nebo asaulťáka. Asi asaulťáka. Ty budeš nový assault. Bang. Z asaulťáka, jaký máš strength? Kdo má vysoký? 63, 64. To je celkem dobrý. Z tebe udělám heavy weapon. Nebo ještě si nejdřív si prohlídneme ostatní. 66, to je v pořádku. 60, 71. Jo, a to je ten, ze kterého jsem to právě změnil. Dobře, takže tenhle ten někde na začátku, ty. Ty budeš nový heavy weapon. A potom mi chybí jeden rifleman. A to chci udělat z tebe, tuším. Má taky dost pohybu, se mi líbí. Za to ty nemáš dost pohybu, hele. Z tebe bude... tady bude rifleman. Tady.
Rifleman. Chybí štíťák, nechybí štíťák. Tak jak to je teďko? Teďka mám jednoho heavy weapona, jednoho snipera, dva assaulty a tři riflemany? Jeden. Jo, chybí štít, ještě jeden, to je ono. No a samozřejmě to bude hrozně trapný, protože já si teďko nepamatuju, jestli jsem z tohohle neudělal Riflemana nově, že? Tenhle to je nějaký úplný amatér, ten vůbec nic neudělal. Má hodně času. Jo, já potřebuji jednoho šíláka. To je on, 70 času. Ha! Jestli ten nemá být nový štíťák, time units, brokovnice, asi ne, to je curiosity, tohle je škoda. Tohle to je super, ty seš štít správně. Ty máš, ty seš asalťák, proč ne? Heavy weapons. Třeba někoho se štítem. Ty budeš se štítem. Basic armor. Takže se štítem budeš ty. Seš samozřejmě přetížený. Ježíš Maria, on vůbec nemá sílu. Tak. Jo. A navíc, já totiž musím popřepínat, aby toto bylo základní vybavení. No a musíš si vzít, no vlastně nemusíš. Takže ty budeš základní vybavení pro štít. Toto budeš základní vybavení pro štít. Rifleman. Toto je vybavení pro rifleman, to asi už je automaticky, či kance. Štíťák je. Další štíťák je taky. Ten má navíc nějaký granáty. Tak když se mu něco vejde do kapsy, tak mu ještě přidáme a vejde. A tohle už... No dobře, třeba takhle. Tohle to odendáme a dáme tam ten poslední granát. Hele, to tebe uděláme default. Když to pro někoho bude přetížený, jak mu to odendáme. Jakub Vávra jakožto Rifleman. Přidáme, ježišmarja. Tak jenom takhle. A sauťák by měl mít taky wolf armor, ne? Hele, tyjo, ten nemá vůbec nic, co je tohle za zoufalství. Ježiš. Jackal armor. Other. A no, takhle dobrý. Sice trošku přetížená, ale to zas tak moc nevadí. A z tebe uděláme defaultní věc. Tak všichni by měli aspoň základní zbroj, to má. A teďko by mě zajímalo. Já jsem měl totiž jenom dvě ty zbroje. Já myslím, že už mám tři, dva štíťáci mají jeden asauťák. A vypadá to, že asauťák ještě neměl. Teďka tam mám dva asaultáky a mám tam dva riflemeny. Hele, já si jednoho asaultáka vyhodím a udělám z něj riflemena. Ha, ty budeš asaulták. Ty budeš rifleman teda. Tolik času? Nemůžete udělat štíťáka? Ty máš sílu 50 a 78. Ty máš sílu větší, tak ty budeš ten štíťák nový. Change roll. Shield. Zhlásilo mi to, že nemám dost vybavení, protože tohle to jsou unikátní vybavení. Ty budeš co? Ty budeš... Rifleman. A ty budeš... Štíťák. A je to. Podíváme se, jestli mu ještě nemůžu narvat do ruky nějaký granát. Nemůžu. Takže mám tři riflemany, jednoho asaultáka. Dva shieldy, jedno sniper, jedno heavy weapon, to vypadá dobře. Ty jsi dost přetížený, protože máš tady nějaký blbosti. Jackal armor, dobrý. Ty jsi přetížený mírně, ale to je v pořádku. Ty máš fakt hodně nábojnic.
pořádku. To je v pořádku. To je v pořádku. To je v pořádku taky. Asi jo. Rifleman, který je celkem slušný, má úplně neschopnou přesnost. Kašlu na něj, ty jo. Kašlu na Vávru, musím dát jako lepšího. Hele, Vávro, to by odvybavím armor. A nesajnu tě. A místo tebe tam na jiný nějaký riflemana. Cože? Počkej, já jsem odstranil někoho jinýho? Ne. Takže, koho jsem to zbavil? Podle čeho jsou seřazený? PSB, to ne, podle toho taky ne, seržant, kapitán, major, korporál, lieutenant, private, jo, takže jsou podle hodnosti. Sice ne vzestupně, ale nějak podle hodnosti jsou. Cože potřebuju? Jednoho assaulta a jednoho riflemana. Jeden assault, jeden rifleman. Potřebuju, aby assault měl hodně času. No, ty jsi to byl, koho jsem anesajnul? Ne, ty jsi to byl úplně jasně. To je můj bůh. Charlie, to byl assault a jednoho riflemana, který byl aspoň průměrný. Potřebuju především, aby měl time unity a přesnost vysokou. Ten má hodně vysoký. A je to rifleman, tak není o ničem. Není o čem. A ještě tady někomu můžu dát armor. Ty vypadáš celkem schopně, ty budeš armor. Dobrý. Mírně přetížený. Mírně mrtvý. Je to. Save game, XCOM 4. Ano. Teďka toho 30. Zkontrolujeme si, jestli proti minulu je 8 dní a 8 dní, to je v pořádku. No, já jsem to mohl nejdřív zbourat, teprve potom postavit, aby základny byly stejný. Aha, Medium UFO Intercept. Můžu to dát odsud, jo, ale bude to. Nemůže, protože. Medium, zkusíme to, uvidíme. Ten blbý, že letí tamhle, to je celý strašně blbý. S tím nic nenadělám. Hele, tohle to je dobrý. To bychom mohli dát. UFO detected malý. Kde? Tady nahoře, jo. Bohužel s tím nic neuděláme. Myslím si, že není nikdo, kdo by tam mohl. No, ty tam sice můžou doletět, ale jsou zrovna ve vzduchu. No, jo. 100% victory, autorizov. Super. Vraťte se do základny, nabijte si. Mezitím sem pojede na crash site, pojede Charlie Launch. Podíváme se, jestli už se mezi tím vyhýlovali. Asi jo. S tím nejsem schopný nic udělat. Tak. Funding level. Plus 300 tisíc. To právě není plus 300 tisíc. Indočína je velmi dobrá, tady to si to nějak dávám. Afrika slušný. Severní Amerika furt špatná. Protože já jsem tam ze začátku měl jenom ty dvě letadla, lítali tam samý medium. Sovětský svaz dobrý. Austrálie, to je katastrofální. Tam by to nejradši chtěl postavit další základnu, co? Mám já na to? Hele, asi jo. Kde já to postavím? Protože, že jo, tady to není to Globus, tady je to prostě 2D mapa. Neboli by to chtělo, abych.
Abych měl co největší pokrytí například tady úplně napravo. Takže takhle. Austrálie. Prčic. Austrálie. OK, v Austrálii. Kolik mám peněz? Moc ne. Musím postavit. Nedá se nic dělat. Hangár? Jo, ještě nemůžu ani stavět, tak to je výborný. Jseš pořád groundnutej. Vy se pořád dobíte. No. Jo, ty tam ani nedoletě. A ten medium s dvěma. To nedám. Ha, Wolf Battle Armor je hotový. OK. Můžu něco vyrábět dál? 919 tisíc mám, to není moc. Precision laser? Laserový pistolky mám. Tu brokovnici bych asi chtěl, co? Já broko... Jo, jasně, já jsem si chtěl kouknout na sklady, kolik čeho mám. Wolf Armor? Je, tohle to mám celkem dost, to vypadá. Taky si myslím, že Alenium ještě nic nestojí, co? Alien Alloys? Hele, Precision Laser stojí víc. Tak jo, karabinu dál. Commence Project. Co už? Ha, nabíjí se. Míří v to. A co ty? Opravuje se. Je on ještě pořád groundnutý? Tohle to už se opravuje, ne? Jo, protože to by tam bylo retrieving, myslím. A tebe. Hele. A dokonce tam. Dokonce tam dolítne, že bych to tam. Já to tam udělám takhle. Jo, oni nemůžou, protože nemají dost ama ještě. Bohužel, o tam to jsem přišel. A tady. Nemám šanci. Engage. Je hrozně těžký to sestřelování, hrozně těžký. Free aim mode. Ha? Ne. Já už jsem si myslel, že tady je konec mapy, když to neaktualizoval. Tak, dolů to vede hodně, nahoru to vede taky hodně. Sem to taky vede celkem dost. Ale očekávaně. Ježišmarja, ona nemá nabojnice. Jo, vidíte, to je taky bug. Save game. Já si dost jistě, jsem si dost jistý tím, že to tam píše, že zásobník do pistole týhletý má 15 nábojů. A tady to píše jenom 9. Aha, tak jak jsme přehazovali role, tak jsou špatně postaveni. Tak aspoň vylezeš tudy. To je slavný. No, vezmeme to spodem nebo vrchem. Já bych řekl, že tady klidně může to být ukončený, takže to vezmeme spodem. Ty vylezeš, taky se rozhlídneš. Tady dobrý a tady na to budu kašlat teďko. Vypadá slušně. Otočíš se sem, klekneš. Ne. Co dál, ty půjdeš sem. Tady to vypadá v pořádku. Tady to vypadá jakž takž v pořádku. Tam nemůže. Ještě můžeš jít sem. Nebo sem. Otočit se sem. Tak to je dobrý. Tahle ta oblast vypadá celkem bezpečně a obzvlášť vypadá, že na ní vidím. Ty jsi precision sniper. Ty půjdeš sem pak. Týpek s kulometem je vepředu. Ty jsi týpek s brokovnicí, ale tak ty začneš tím, že půjdeš sem. No, teďko mě ohrožuje, pokud je UFO tady. Kdo má brokovnici? Jo, ty máš vlastně brokovnici. 77 času je fakt dost.
Já bych to tam, takže půjdeš sem. Tady si klekneš, budeš se dívat, tam je v pořádku, ty si klekneš, v pořádku. Vypadá to, že tady odsud už to je ochráněný, radši se budeme dívat tam. Týpek s puškou. Tady uprostřed je to v pořádku, takže spíš uděláme takový vajíčko, že se budeme dívat ven. A myslím si, že tady spíš nikdo nebude, takže... Řekl bych, že pravděpodobnější je, že budou chodit tady zepředu. Ty seš kulometník. No. Nejlepší by pro tebe bylo být tady asi. Abys potom odsud mohl střílet úplně kamkoliv. Asi se otočím spíš takhle doleva. Ten taky nebude vědět. A sniper? Ha. Sniper půjde se. Klek. Se spíš taky otočíš doleva. To by bylo. F5-kou quicksavené. Končíme kolo. Co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Buď tam je novej ufon, což je možný. Asi to byl novej ufon. Každopádně to vypadá, jako by nějaký local force střílel na ufony. Takže bych měl asi co nejrychleji se dostat sem a zjistit, co se děje. A kreje se, což je zvláštní, to by mohlo znamenat, že local force je tady. A musím se i rozhlídnout sem, hele, tady je UFO. To je důležitý vědět, to znamená, že to vezmu takhle horem. Otoč se na něj, máš 36 času, jo. Můžeš na něj střelit, zbyde mi 20... Ne, ne 20 nic. Zbyde mi 14, zbyde mi 13, to se můžu schovat za roh. Bo na nic. Můžeš kleknout? Nemůžeš. Tam by to chtěl dostat snajpera, co? Jo, a počka, to je střední UFO. Neboli tady v klidu můžou běhat takový ty kryskladové. Takže si víc než kde jindy musím nechávat čas. Reakční střelbu. Musím postupovat krásně pomalu. To ne. To zkusíme. Ty seš sniper. To uvidíme. Tak a ty seš v pytli. A jak dál? Taky klekni. Ty nemůžeš kleknout. Ty můžeš rozhodně kleknout. Otočíš se třeba sem, precision rifle, otočíš tam, ty. Denis Zlotník. Ty jo, má 91 času. Denisi Zlotníku, ty půjdeš sem. Klekneš, otočíš spíš doleva. Vůbec nevím. Hele, a má nějakou tu těžkou plazmu. Tohle to klidně mohlo znamenat, že přišel kryskát k civilánovi a kousnul ho. Ty zvuky. No. Ty jsi šťastný. Já si to uložím. Ground Combat 2. Slyšel, nebo viděl jsem, že určitě na mě stříleli odsud. Určitě jsem viděl tohle a teďko si nepamatuju, jestli někdo střílel zleva nebo ne. Ale začneme tím, že začneš střílet. Můžeme pokračovat, ty byla, to je hodně těžká plazma. Můžeme pokračovat tím, že ho střelíme. Proč ne? Ground Combat 2, rovnou to přepíšeme, protože to dopadlo tak, jak jsem chtěl. A potom, tamhle nahoře někde, tam potřebuji dostat štíťáka. Jak to udělám?
Ten mě nepřekvapuje. Ale vadí mi, že na něj nemůžu střílet. Když ho vidím, tak bych na něj měl mít možnost střelit, ne? Nalevo nikdo není. No tak půjdem sem. Na roh. Když... někoho dalšího? Vidím někoho dalšího. Takže ty se schováš sem. Stále na něj nemůžeš střelit. Jestliže já na něj nemůžu střelit, on by na mě taky neměl moc střelit. Nicméně tohle je trošku problém. Kulomet. Nemůžu nic udělat. Ty. Ty můžeš jít takhle zprava. Já půjdu sem, abych si aspoň trošku ujistil, že tam nikdo nebude. Koho jsem objevil? What? What? 23. Až 52, jo. Crouch. 27. Ne. Kde je člověk s brokovnicí? Kdo má brokovnici? Ty máš brokovnici. Tam určitě budeš muset být taky. Hele, půjdeš k němu dost blízko. 51, dobrý. Abys měl bonus. 59x3. Tebe to bude stát 40, jo. Tak asi půjdeš přímo k němu a narveš mu to do hlavy. Devadesát tři nebo 95. Tak. Tohle uložíme, protože to vypadá fakt nebezpečně. A ještě, já si vůbec nechci připustit, že vám byly ty skladě. Vůbec. 27%, jo, půjdeš sem, tady si klekneš. A dobrý. Víme, že tady je jeden. Na kterýho, jo, asi takhle může střelit, takže ty si navíc klekni, abys měl lepší krytí. Ty se podívej nahoru, abys mohl reagovat. Ty už si střílel. Ty si tam nakonec nedošel. Ty mě fakt štveš. Pak tady máme ještě týpka se štítem. Který netuším, co dělá. Ty se podíváš asi doleva. A uložíme to jenom F5. Tak, co je nejpravděpodobnější, že se stane? Pokud tenhle bude moct střílet na tohodle. Pokud tenhle bude moct střílet na tohle, tak budu naštvaný. Tenhle ten na tohle asi může střílet. Ale měl by mít obrovskou penalizaci. Tenhle ten ufon asi může střílet na něj, možná i na něj, nebo možná, že na všechny tyhle čtyři. A pokud přijde ukry skladě, tak budu naštvaný. Co je dobrý plán. Hele, počkat. Já můžu jít sem? To je asi lepší. Takže F5. Uloženo, uloženo. V pořádku. Úplně v pořádku, to jsem očekával. Tady ještě jeden, no dobře. Dva jsou srpresnutý, což mi vadí. Ale zatím of... Co to je za zvuky? Co to je za zvuky? To je fakt, jakoby... Hele, kdo má tu sniperovku? Ty? Proč na něj nemůžeš? Proč ani na něj nemůžeš? Jakoby Local Force nějakou pistolkou střílel na kryskladu. Uložíme jako nový. No. Chtěl by to člověka s brokovnicí, aby na něj doběhnul. Dále by to chtěl 53. Přijdeš k němu a budeš mít tak 95% na 3 rány. 93%. Papada! 34. A bude pořád moc střelit dvakrát, to je fakt dobrý.
56 a dáš mu ještě zblízka do hlavy. To je fakt dobrý. To by šlo. Otoč se tam. Klekni, jestli můžeš. Můžeš, ty. Klekni, ty. Nemůžeš nic, se otoč aspoň dolů. Jsem spokojený. Uložím to jako kombat jedno. No. Na tohodle toho... Jej, damane, on na mě může střílet odsud. Takhle. Asi ten na něj vidí, ten... Jak ho vidím? Jak já ho vidím? Jako blok 100%. To je ale blbost. Půjdeš sem, otevřeš si dveře. Jo, tak jinak. To je příjemný. Protože ho můžem trefit. Krásný 47. A nemůžu střelit po druhý. Škoda, škoda. Ty jsi se presnutý, proto to nejde. Yeah. Ty. Stejný případ. Dobrý. Týpek s kulometem, jo. Ten je taky supresnutý. Ne, ne, on má... Jak to, že brz stojí 49? Ukážeš brznout odsud? Ukážeš. Supresnul jsem ho, to je dobrý. Otoč se sem, klekni. Nemáš čas na kleknutí. Ještě tady máme týpka se štítem. Který? ...6% je fakt málo. 67. Ani na něj navíc nebudeš moc střelit pořádně. 6, 11. 28, to je hodně dobrý. Budeš střelit jednou takhle, jednou tak, to je přijatelný. Klekni. Štít je na tom perfektně. Štít je na tom perfektně. Živí jsou všichni hodně, kromě tebe. Který se otočíš takhle, abys viděl nejspíš na oba. Tohle to je blbý, tyhle civiliáni. Vidím to tak, že asi to uložíme v pětko, dáme skrytý pohyb. Tohle... Je... Cože? Takhle ze zádu podle? Jo a tady je klidně možný, že tady že ty kry skladí už množej. To já netuším. Ale začneme tím, že... Ty ho zastřelíš. Začneme tím, že ty ho zastřelíš. 70, 95. Já potřebu střelit dvakrát otočit se dolů, což mi vyjde. Jednou vyšlo... Druhý... Cože? Po druhý vyšlo, otoč se dolů, to je dobrý. Ty ho potřebuješ střelit. Máš za 60... Za 79, jo. Jo, radši ho chci trefit úplně. To se podařilo krásně. Dále víc nemůžeš. Kdo má tu brokovnici, ten jenom nahoře, co? Já bych řekl, že můžeš přijít sem, 67 a trefit ho. To by mohlo fungovat, ne? Samozřejmě. 60%. S kleknutím to bude ještě víc. 70. Super. Save game. Tohle to je štíťák, ta trojka? Ground Combat 2. Řekl jsem dvojka nebo trojka? Trojku jsem myslel. Tak. Já se bojím, že tady je krysklad někde. Vzhledem k tomu, že jsem prakticky celou mapu prozkoumal, kromě tady, tak to je nejpravděpodobnější. A taky jsou tady ty civilisti. Že tady někde může být. Takže další člověk se štítem půjde
No, půjdeš asi sem. Půjdeš jenom sem a tady si ještě klekneš navíc. Tak. Sniper se posune. Tak sem evidentně někdo střílel. A to se mohl být klidně já tím kulometem, ne? No, a možná spíš pistolkou. A nebo úplně nejpravděpodobně tady nějaký local force sem střílel. Člověk s kulometem má fakt málo času. Můžeš doběhnout sem. Tady totiž ty kry skladi fakt můžou být. Zcela reálně, podívejme se dozadu. Dobrý. To byla věc, který jsem se trošku bál. Poběžíš sem, hele, s kulometem. Poběžíš taky, to je jedno. Poběžíš sem, klekneš. Nahoru zkontrolovat, v pořádku. Půjdeš sem a klekneš. Uložíme jako další fázi. Ha, ah, krysklad. Kurník šopa. Kurník šopa, kryskladí. Kurník šopa. Já tohle zkusím loadnout. Myslím si, že to asi nebude žádná změna, ale zkusím to loadnout. Jenom abych viděl, jaký to bude. To záleží na tom, jaký by to bylo. Kryš, jo. A to vypadá, že on byl úplně přesně vedle něj. Priorita. A počkej, a předtím aspoň nikdo nebroken downoval, tak to loadnu jinak. Loadnu to, aby mi nebrouknul. Right next to the corner. Tohle vypadá, že jinak prostě nedopadne. No. Jak to, že tam vidím? Jak to, že tam vidím? Ty blá, to je problém. Pořádně, stejně pořádně nevím, co budu dělat. Já to potřebuji dělat takhle nějak, aby na něj všichni viděli. Jako tenhle ten, to je takový problém? Ten těžký kulomet? U nich je známá ta nevýhoda, že nemají útok na dálku. Což je nevýhoda jen ve chvíli, kdy máme opravdu kvalitní reaction fire. Trošku se bojím, že to teďko nemáme. To je pár hrozně profesionální. Hele. Když půjdu sem, dokážu zasáhnout tohodle? Nepravděpodobný, co? Nepravděpodobný, ale ne vyloučený. Šedesát time unitů, mám 65, klekni. Trevo. Myslím si, že ta larva se nevylíhne během jednoho kola, takže to bych potom měl snad být schopný vyřešit. Ground Combat 4. Ale on tam podle mě bude minimálně ještě jeden další. Někde. Teďka jsem trošku odvážnější. Cčko. No. Někde sedmička, to je tady. A ty budeš velmi klidně reaction fireovat takhle odsud. Já doufám, že
při přechodu z larvy na pořádného kryskladá dojde k restartování časových jednotek jeho na nulu. Aby to nebylo tak, že na mě půjde larva, já ji reakcí sestřelím, najednou tam bude nový kryskladá, který se rozhodne, že s plnýma časovýma jednotkama mi jako sežere. Hele, co to je? To je mrtvej kryskladá, ne? Že vidím dobře? No vypadá to tak úplně, to je super. Takže začneme tím, že ty ho trefíš. 46. Trefil ho jednou. Trefil ho po druhý, je z něj kryskladá. Ty ho dokážeš trefit dokonce třikrát takhle. Jedna. Ano! Ano! A ona tady je totiž ještě ta věc, že tenhle ten druhý kryskladá nemusel být kryskladá od začátku. Že to mohla být už larva přerozená. Takže já to chci teďko tady sem někam jít prozkoumat. Třeba takhle. Pá celkem pozitivně. Sniper, nula času a nula nábojů. Štíťáku. To je stejně jedno. Prostě pokud tady je kryskla, tak jsme mrtví. Jsem si to mohl uložit, co? Nahoře není. Tady je to průchozí. Dole není. Nahoře taky není. To je dobrý. Vypadá to, že jestli je krysklad nebo někdo se někde schovává, tak tady. Jinak snad nikde. Řekl bych, že zatím jsme přišli o jednoho civilistu. A potom ještě tady nevidím toho local force, který... který tady asi někde spíš měl být. Kouknu dolů. Paš sem. Klekneš, otočíš nahoru. Jsi kulomet, půjdeš sem. Klekneš, otočíš nahoru. Všichni tak nějak půjdete sem. Kleknete si a uděláte krásný assault to na to místo a uložíme, protože se mi zdá, že se daří. V zásadě jsem to ještě neloudoval, že jo? Jediné, co se stalo, bylo to, že jsem to loudnul, abych zjistil, jestli se stane něco jiného. Ale tak, jak jsem to nakonec loudnul, jsem stejně loudnul tu situaci, která se stala na poprvé. Neboli prakticky to je bez loudu. Pokud jsem nezapomněl na něco tady nahoře, snad ne. No, ufon fufu. Tak. Asi to tady otevřeme a uvidíme, co se stane. To je zase jiný UFO. Tenhle design jsem ještě neviděl. Tak, když tak stihneš utéct. Jo, tenhle design jsem viděl. Ten byl dost nepříjemný. Kde je druhý typ se štítem? Tady. Zajímavý, že občas takhle diagonálně je schopný projít mezi vojáčkama a občas ne. Takhle, snajpere, typuješ někam sem? Možná se tam ještě mohl rozhlídnout víc. No, budeš hlídat odsud. Ty seš brokovnice, ale já tady radši půjdu prohlídnout. Já se těch kryskladů bojím... A jako čert kříže. Jdeš sem, kulometník nic, 100% klekneš. Ty máš hromadu času. Takhle to vypadá dobře. Ty se taky posuneš trošku. Uvidíme, jak to bude s granátem. Doufejme, že to nebude s granátem. Uložíme hru jako Combat 2. Ty nemůžeš kleknout? Můžeš kleknout. Tak co neklečíš? Jo, a sniper potřeboval nabít. Yeah.
Cože? Co, co to... Co to bylo? Mu to dalo 34 damage a on umřel? On byl nějaký polomrtvej? Vypadá to tak, tyjo, tak to jsem taky zapomněl. Load game, to kdybych... To, samozřejmě ho nedám takhle dopředu, když je takhle polomrtvej. Hele, a navíc, jak to, že ho vidím? Dokážu tam... Jo, a to je navíc granátník. Je to tak? Vypadá to tak. Všechno ven. Všechno ven. Nechám tam jenom tohoto týpka, co má ten štít a má hodně životů. Ty rozhodně půjdeš ven. Tak, a ty ještě navíc mu zavřeš dveře za nosem. V pohodě. Pořád v pohodě. Co se mi přestává líbit, jo. On to rezistnul, takže teoreticky může být úplně nezraněný. Je úplně nezraněný, ale má pistolku. 57%, jo. Když přijdu blíž, tak tam bude granátník, takže kašlu na to. Jsem schopný střelit takhle dvakrát a jednou takhle. Kolik to je? To je 68. No, to bez šance, takže... A třikrát takhle, to je 72. 57%, 82%. Zkusím třikrát takhle. Dobrý. To je velmi dobrý. Měl jenom 50 životů? To je taky zvláštní. Save game, combat 3. No. To je mizérie, ty mám tak málo životů. On tam totiž už jel nějaký polomrtvej. Ne, ne, on už byl jednou zraněný, jako je podruhý zraněný možná. Hele, potřebuji tam člověka s brokovnicí, což ty, což ty. Dokážeš tam přijít a střelit ho do hlavy, dokážeš, ale myslím, že bude potřeba, aby byl předvydělaný. Já tam je další. 21x3 % teda 21% krát 3 pravděpodobnosti. Crouch 24. To není špatný. No. Pořád tam máme granátníka, kterýho nemám vyřešenýho. Přijdeš sem, budeš mít burst. Ten má málo životů, ten tam nepůjde. Ty máš dost životů, ty tam můžeš jít. Budeš mít 55, to stihneš střelit. 53, 58, pojď. Pěkně, toč se, vidíme ho. Tak. Jak to může být, hele? Ten může přijít sem, střelit do něj, střelit do něj dvakrát a potom ještě nejspíš tenhle ten může jít sem a střelit do něj taky jednou. Zní dobře. Každopádně ten... jak to? Oboje... Ale 27 x 2 to stejně nestačí, co? Dobře, 25 damage, nic. Potom, ty půjdeš sem a nestačíš burstnout. Ty půjdeš sem a nemáš... Stačíš 3 dvakrát, tak jo. Kolik tam je procent? Proč tam je sakra nějaký blok? 43 plus 31, 70, to nestihnu, takže tohle je dvakrát. To je 54%, tohle to vypadá jako asi 70. Ty bláho, jak to, že to přežil? Teč. Můžeš někdo střelit? Tenhle ten může střelit. Ten nemůže, ten nemůže, ten. Tam podle nebude mít čas, když dojde. Ten je moje poslední záchrana. Na normál, jo. Zkusí takhle, pořád nemůže. Otoč se na něj. 26 ještě stihnu, jo. Má jako 58%, kleknu. Nevím, asi 63. Ne, on má milion životů.
Já jsem tak v pytli. Ty furt nemáš nabito, co? No, ty nemáš nabito. To asi budu muset loadovat. Tohle je bez šance, tam ani nemá smysl chodit. Má pistolku? Nemá pistolku. Ty. Ty máš pistolku. To stejně nemá šanci. Myslím si, že to je prostě automatický load. Není. On vyhýloval 80? Viděl jsem to dobře, nebo to bylo 30? Já jsem se zrovna nesoustředil a to je dobrý. On mi nic neudělal. A... tak to je dobrý, tak aspoň dostaneš. Co ty už seš? Ty seš komandér, tak někdo jiný ať ho zastřelí. Ty seš někdo celkem dobrý, nějaký amatér, ať to zastřelí. A dobře, tak ty. What? Hele, konec. 58 tisíc? To vůbec není moc? Assault plasma, heavy plasma a potom nějaký základní věci. To je za 3 000, to je za... kolik to je za 3,5? Ne, co to, co to kecám? 7x4, 28. Taky za 4 000 a pistolka je za 3. Plasma battery. Tyjo, tady mi tohle to není moc dobrý. Promoted to captain, ale zraněný. Ty mají bonus za zabití. Za 20 plus 3 bravery taky a bravery za 10 misí. Uložíme hru jako XCOM. Minus 9 tisíc prej. No. Jsem schopný letět na tebe? Ne. Teoreticky těmadle, ale i tak spíš ne. A stejně, hele, já tady potřebuji postavit asi čtvrtý hangár, ne? On už se staví. Za 2 dny bude. Těchhle tady je potřeba hrozně moc. Prostě. No, ten tam může letět, ale... hele, on tam doletí? Jo, to je Charlie totiž. S tím nic nenaděláme. Aha, malý UFO. Kde? Tady. Poslat na něj. Je nějaký důvod tam poslat, neposlat toho Foxtrota? Není, protože on sám o sobě je stejně na nic. Jo, krásně, sestřel ho. Jo, 100% victory, beru. Super, nikdo nezraněný, return to base. Ty tam vyměníš nějaký panáčky. Kurník tohleto, tyjo. Kde přistávali? Tady někde přistávali. Takže tam teoreticky může ufonská základna a tady taky. Je to tak, že když máte podezření, že někde je základna ty zácká, a nemáte tam zrovna radar, jakože dejme tomu, kdyby strašně často přistávali UFO tady a abych tam neměl radar, tak tam můžete poslat třeba Charlieho, který má svůj vlastní radar a když nad ní přelítnete, tak to oni najdou. Jak tam byli zranění ty lidi? Hodně, co? No tohle to nemám šanci, to je medium a dvě malý. Zrychlíme, to je fakt blbý. Já nevím, jestli to budou terorizovat nebo něco takového. Tak. Charlie. Převybavit. No, jsou dva zraněný. 74 je hodně zraněný, 60 je extrémně hodně zraněný. Takže někoho na štíta. Tebe odvybavím. A odvybavím. A nesajnu. Ale jinak pořád buď štíťák. A potřebuji tady. Cože? Vidíte to? Já nevím, jestli jsem znovu udělal tu chybu stejnou. Asi jsem udělal znovu stejnou chybu. A nebo to je nějaký bug, ale jak se znám, tak je asi pravděpodobnější, že jsem udělal chybu. Ty vybav default štíta. Tak, a assign jeho. Teďko správnýho odlič.
Ty, to byla nesajně. A z koho uděláme štíťáka? Někdo, kdo má dost času a je i dost silný. To od začátku málo času. To je slušný. To je slušný. Ty seš fakt dobrý, tebe beru. Tohle to byl asi nějaký můj prominentní asalťák, totiž to vypadá. Takže z tebe udělám štíta. Seš tam, seš přetížený. Hele, ty já mu dám radši nábojnice než granáty, ne? Tohle pryč, laser, nábojnice navíc. A pojď do Charlieho. Dále. Je rifleman jeden. Ten není vůbec ničím zajímavý, takže ho můžu prostě vyhodit. Unassign. A dát tam nějakého dobrýho riflemana. To je špatný. Tohle vypadá použitelně. Ty. Fakt špatná stíl a fakt špatná přesnost. Tohle vypadá použitelně, kromě toho, že je přetížený. Jo, tohle dáme. A tady úplně nějaký Serukiové. Ten nemá moc velkou sílu. To ale nevadí. Ty budeš... Co to byl Rifleman, že? Jackal Armor máš, pojď do Charlieho. Měli... Jo, a on totiž máme jeden Wolf Armor navíc, to znamená, že oba štítové budou mít. Oba štítové mají a potom ještě ten asalťák bude mít, ha, ha, ha. A on má i dokonce velkou sílu, to znamená, že to fakt půjde. Hehehe, on to všecko unese furt. Jak se má tom s výrobou? Laser karabinu, to je ono, za 3 dny ještě. A s výzkumem? Excellent. Tak musím vyzkoumat, aby znovu všichni nebyli přetížený. Mírně přetížený být můžeš. To je dobrý. To je dost dobrý. Dále se podíváme, ty máš nic moc reflexy, ale sílu dobrou, ty máš, ty seš po všechně dobrý. Asi není co vymýšlet. Teďko je to dobrý. Uložíme hru jako XCOM 2. Hele, vypadá to, že to musím přepsat, protože tam chybí mezera. Save game, ještě jednou savenem a tohle to smažem, protože jsme vytvořili nový. Ano. Cancel. Tak. Resume. A můžeme tam poslat... Small je, jo, to jsou věci. Refueling, ale klidně to tam můžu poslat, protože Charlie má úplně nekonečný fuel. A co tohle? Co tohle jako? Ještě nemá dost života, ale za pár dní to půjde. Hele, já tenhle ten díl ukončím teď, protože je pravděpodobný, protože už je celkem dlouhý a tahle ta mise by ho hrozivě protáhla. Takže se uvidíme příště.